To je zápas, který snad ani nejde hodnotit z našeho pohledu. Musím pogratulovat soupeři. Připravili jsme se na to, že budou bojovat. Bojujou od té doby, co s nima hrajeme. Poprvé jsme tady prohráli. A prohráli jsme si to sami, ten výsledek poprvé z těch 5 kol, co jsou odehraný, odpovídá průběhu hry. Střešovice vyhráli zaslouženě, chtěli vyhrát, vyhráli, skákali do střel, vyhrávali balony v prostředku. A velká pochvala pro ně. A my jsme byli celý zápas trapný a skončilo to tak, jak to skončilo. Pro nás byl dnešní zápas velmi důležitý, podobně jako ty předchozí zápasy, vzhledem k situaci, v jaký se nacházíme v tabulce, tak jsme potřebovali doma naplno bodovat i z hlediska psychického. No. Myslím, že jsme hráli celkem solidní zápas, řekl bych, že jsme vyhráli zaslouženě, i když byly úseky toho zápasu, kdy jsme byli pod tlakem soupeře, ale celkově si myslím, že jsme se vytvořili víc šancí. Dneska se nám je dařilo aspoň některý z nich proměňovat, takže bych řekl, že to byla zasloužená výhra. Hodnotí se mi to hodně těžko, je to katastrofa, no. Jak, co bych k tomu dodal. Takže rychle na to zapomenout, jít na další zápas. Pokračovali jsme docela kvalitních výkonech, co jsme předvedli poslední dva domácí zápasy tady, i když bodově to možná tak nevypadá, tak hráli jsme s týmama, co budou hrát podle nás strop tabulky, jak Bohemka, tak Královice. Tak rozjezd sezóny, samozřejmě jsem čekal víc bodů, protože jsem viděl, jak jsme hráli na začátku nebo během přípravy, udělali jsme chryse do útoku, protože jsme měli loni problémy dávat góly. Tak letos máme problémy dávat góly ještě větší a dostáváme víc gólů z breaků a nevím, máme 3 góly vstřelení nebo 4, což je tragédie z 5 kol a to jsem si vůbec nepředstavoval. Samozřejmě bodů jsem čekal víc, já jsem nečekal, že prohrajeme první 3 kola. Pokud jsme tam měli bráník a na Zličíně jsme zahráli asi nejlepší zápas náš, bohužel bez bodů. Takže sezóna se rozjela tak, jak se rozjela, budeme hrát dole. Začátek sezóny z našeho pohledu byl tragický. Nepamatuju se, jak dlouho jsme měli, nebo kdy se naposled stalo, že bychom ze 4 zápasů měli jediný bod. Inkasovali jsme v úvodních zápasech dost branek, takže rozjezd sezóny byl tragický a dnešním vítězstvím se na tom ještě nic moc nemění, protože jsme pořád v té spodní části tabulky a máme jedno vítězství z 5 zápasů, to znamená, nemůžeme si myslet, že jsme z toho venku. No. Ztráta určitě to je, nicméně ten přebor bude vysok, bude vyrovnaný, i když to zní klišovitě a říká se to každý kolo, ale zase to tak bude. Vidíte, Střešovice sice minulý kolo prohráli, hrajou většinou ty zápasy doma, ale bojujou a uhrajou to tímhletím. Oni dali 5 gólů Vršovicím. Říkal jsem to dneska před zápasem, všichni z nás smáli a divili se, jak to mohli uhrát. A my jsme těch gólů mohli dostat víc dneska, takže si musíme sednout na zem, musíme makat. Takže samozřejmě ztráta se bude dohánět. Můžeme tak, jak jsme ty 3 zápasy na začátku prohráli, nemyslím si, že ani jeden z těch 3 zápasů jsme byli horší, tak můžeme 3 zápasy vyhrát, když budeme horší teď. No, bude se to těžko dohánět, je to nabitý, ta soutěž je nabitá. Jsou teď nový týmy, které jsou na vyšší úrovni, takže já si myslím, že to bude těžší a proto prostě musíme tyhle zápasy zvládnout a snažit se v každém zápase získat nějaké ty body. Špatný začátek naše ambice a cíle před sezóní nemění. My si pořád myslíme, že patříme do horní části tabulky a věřím, že jsme schopní se na ten prostředek velmi brzy dotáhnout a cíl máme pořád stejný, aby jsme byli skončili na lepší pozici, než jsme byli v minulý sezóně, aby jsme vyhráli víc zápasů, dali víc gólů, míň obdrželi, prostě aby jsme se zlepšili. Takže ten cíl se nemění a věřím, že ho můžeme splnit. Já myslím, že jestli budeme takhle pokračovat, tak body budou přibývat. Tenhle ten zápas byl každopádně klíčový, že potom už nějaká ztráta 6-7 bodů by se doháněla určitě těžko.